chci vám jen připomenout, jaká je to vlastně rodina tihle Hlavsové. Jací jsou to lidé. Ale... To slyším o tebe poprvé. A když jsem každý večer s Boříkem cvičila, la, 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 la. Co jsi říkal? Co jsi říkal? No, co jsem říkal? Říkal jsi, kdo to brnkání má poslouchat? Obnovení našeho starého přátelství. Na star, Boříku! Já pak bych je neměla ráda. Která pak matka nemá ráda své jediné dítě? Babičko! Babiko, to jdu jistě pro mě. Prosím vás, neříkejte jim, že jsem tady. Alespoň teď ne. Stalo se něco Boříkovi? Bořík odejel do Prahy. Nebo Vojtěchovi? Vojtěch zpronevěřil peníze. Co si to chlapče udělal? Pánové, pochopte, vžijte se do situace té staré ženy, která nikdy nikoho v životě neošidila. Snad to pan Hlavsa nějak vysvětlí. Tady nemá víra, je jasně prokázán. To jste hodná, babičko, to jste hodná, já chci pryč, babičko, prosím vás, prodejte všechno, prodejte dům, já chci pryč. Jiného východiska není, má-li být Boříkovi zachováno dobré jméno. Ona by zasloužila, ta ho vlastně do toho maléru přivedla. Ne, to musíte vědět, naše manželství bylo velmi šťastné, ano. Ano, velmi šťastný